Toto video vám přináší AppGallery. Vánoce jsou za rohem a proto si pro vás v AppGallery připravili speciální vánoční akci, trvající od 1. do 15. prosince. V této akci můžete získat 30% slevu na Battle Pass a 10% cashback akci v podobě Huawei Points, které jsou v kurzu 1 k 1 vaší lokální měně pro vaše další nákupy. Můžete si vyzvednout celkem dva kupony, jeden dávající slevu 1,8 euro při nákupu nad 6 euro, druhý dávající slevu 4,5 euro při nákupu nad 24 euro. Kdyby vám bylo cokoliv nejasné a potřebovali byste se doptat, nebo jen chcete vědět o všech nadcházejících akcích jako první, připojte se na AppGallery Discord, odkaz naleznete v popisu videa. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem Xfero, vítám vás u dalšího videa a zároveň vás vítám u prvního dílu, u pilotního dílu téhle nové série Jak se zlepšit. Toto ta série bude, jak už název série napovídá, určená k tomu, vždycky se pokusím si vybrat nějaký téma, který třeba vám dělá problém, nebo který začátečníkům dělá problém, nebo prostě něco, co by vás mohlo udělat lepším hráčem. Uh, začneme tím, že vám řeknu, jak je dobrý si vlastně nastavit hru. Uh, protože nastavení hry jako takový si myslím, že je velmi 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 důležitý a uh, není radno ho podceňovat a myslím si, že to je úplně ideální takhle pilotní, uh, pilotní téma. Rozhodně zároveň mi taky můžete do komentářů psát vaše nápady, vaše tipy, uh, na jaký téma nebo jaký téma zapadá do tady tohohle toho celého uh, topiku, jak se zlepšit. Uh, rozhodně je mi jasné, že tam budou mapy, že tam budou mechaniky, pancíř, ale něco, určitě, určitě vás napadne něco, co mě by nenapadlo třeba hnedka, takže uh, váš feedback je tady v této sérii hodně důležitý. A ještě předtím, než se pustíme uh, na to videjko jako takový, tak bych vám rád oznámil, že jsem založil takový záložní backup kanál z Extra Blitz. Uh, tenhle ten kanál Fakt jsem ho založil. Hlavní důvod je ten, kdyby se mi prostě něco pokazilo. Kdyby se mi něco pokazilo na hlavním kanále. Chci mít nějaký trošku rozjetý kanál, kam bych mohl dělat videa. Uh, druhý důvod je ten, že poslední dobou uh, mě celkem zase začal bavit dělání videí, ale YouTube nemá, nebo YouTube algoritmus nemá rád uh, dva uploady denně. Uh, pokud vydáte jedno video třeba dopoledne nebo odpoledne, to je jedno, a potom vydáte druhý video, tak ten algoritmus toho druhého videa přebije to první, a.k.a. to první se vám už nebude doporučovat. Tudíž já jsem si řekl, proč nevydávat jedno video denně na hlavní kanál a jedno video denně na tenhle ten kanál, kde budu velice, velice rád, pokud mu pomůžete zkvétat. Pokud dáte odběr, na tomhle kanále budou vycházet, troufám si říct, celkem pravidelně videa, který by normálně vycházely tady na tom kanále, ale prostě budou vycházet tam. E, nebo třeba videa, třeba divácký replay, který nejsou tak dobrý, e, nebo se z nějakýho důvodu nedostanou na hlavní kanál, ale přece je nebudu chtít někde ukázat. Nebo prostě videa, který se nedostanou na main, tak je uvidíte tady. E, jak už můžete vidět, je tady první video, je tady 1V6 Trasejný s SMVčkem, takže určitě nabíhejte, e, čekujte videjko, odebírejte kanál, e, budu moc krát rád, když ten kanál třeba prozdílíte a tak. Uh, tím, že je to fakt plně hodnotný uh, jako můj content, tak doufám, že by to hodně z vás mohlo zajímat. Takže uh, předem děkuju uh, veškerý přízni. Pak je to normálně jako můj legit kanál, není to žádný uh, žádnej fake, takže, uh, takže tak. A my už jdeme teda uh, na to videjko jako takový. Takže nastavení hry. Uh, nastavení hry máme tady uh, několik položek od, uh, od grafiky po ovládání. Uhud, všechno si projede. Uh, začneme tou grafikou. Já jsem zastánce toho, že pokud hrajete na výkon, pokud uh, chcete hrát co nejlíp, tak maximální grafika není vždycky to nejlepší. Uh, řekl bych, že bývá často i na škodu. Už jenom kvůli tomu, že uh, Wargaming neumí svou hru optimalizovat, a třeba Castilie, je prostě na Castilie pokud máte max detaily, tak většina nebo fakt velká část zařízení, včetně mýho iPadu pro loňského modelu, tak má FPS dropy. Je v celku jedno, jak si to uděláte vy, ale jsou tady dva nejdůležitější faktory: o tři kvalita vody na mapách s vodou, to je strašně výkonu, efekty. Výstřely, výbuchy, všechno tohleto Opravdu není potřeba to mít na high A ten rozdíl tam je poznat Není to takový uh, Pokud máte e jako FPS dropy Nebojte se ty efekty snížit Zas ne úplně ultra low To pak vypadá uh, dost strašně A mlha mlha uh, Taky rozhodně není potřeba jí mít uh, Na něčem úplně jako Vysokým uh, Další dvě věci antizotropní filtrování a antialiasing, tyhle ty dvě věci vám v podstatě vyhlazují obraz, pokud vám nevadí mít obraz, nebo takhle. Tady spíš jde o to, na jakým zařízení hráte. Jinak všechno tady, to, co vám říkám, je k zařízením na touch, prostě natače. Na kompu to bude fungovat jinak a tady to video je mířen specificky na touch hráče protože PC hráči uh, můžou pobustit klidně to grafické uh, nastavení, protože prostě kompy a controls jsou taky úplně jiný. Takže to jenom, to jsem měl říct na začátku, uh, to jenom pro vyjasnění. U tady těch dvou věcí, u toho antizotropního anti filtrování a u toho uh, anti-aliasingu, jde spíš o to, uh, jakou pixel density, a.k.a. kolik pixelů na palec má váš display. Čím víc, tím líp, a.k.a. čím víc, Uh, pixel density, tím víc můžete snížit tady ty dvě věci, aniž by to bylo nějak moc poznat. Uh, na tom mým pročkovým iPadu uh, reálně to skoro poznat není tady ten rozdíl. Jako jo, uh, to antiizotropní filtrování vyhlazuje vyhlazuje um, nerovný osy, nebo prostě nakloněné roviny, já nevím, jak to popsat. Uh, je to poznat, ale opět, není to něco, co by vysloveně vám muselo nutně brát výkon. Uh, Anti-aliasing v podstatě to stejný. Um, takže tak. FPSK vždycky chcete to, uh, ty největší, uh, pokud máte zařízení, který podporuje 120 FPS, tak 100% chcete dělat všechno proto to, abyste měli konstantně 120 FPS. Není nic lepší, než mít v hře 120 FPS, pokud hrajete na tači. Fakt, věřte mi, mám na tom tači nahráno, mám nahráno na 30, 60 i 120 FPS nebyl bych schopný, pokud si zvyknete na 120 fps natačit, v podstatě není možnost přejít na nižší framerate, protože U, už jenom třeba co se aimení týče, to je fakt úplně next level. stíny, ty mám osobně vypnutý, zbytečně to rozptiluje, já úplně nepotřebuji koukat na to, jak je můj tank krásný, jaký krásný stíny vrhá, radši chci jako nastřílet dobrou bitvu. Takže to je tohle jako celkem na vás mám prostě stíny vypnutý. Co? Stop, dvě věci, které stoprocentně si vypněte. Tady to lower re resolution, rozlišení. Co tady to dělá, že pokud vy v bitvě nebo vaše zařízení v bitvě zaznamená zvýšený výkon, nebo vaše zařízení má pocit, že nezvládá po stránce výkonu, tak vám uprostřed hry sníží. Grafiku, Ale že strašně moc. Um, to rozhodně nechcete. To rozhodně nechcete. Chcete si radši manuálně dát grafiku na nižší, než aby se vám tady to stávalo, kdy vy na začátku bitvy máte prostě všude high, 16x4x filtrování, antialiasing a uprostřed bitvy na Castile, prostě vám to dropne na 60 fps ze 120 na ultra jako low detaily, to, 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 fakt ne, rozhodně to vypněte, ani, ani static, ani dynamic nechcete, chcete to vypnout a co chcete taky 100% vypnout, tak je tráva ve sniper módu. Tráva ve sniper módu z trávy, když koukáte ve sniper módu, překáží to, nemáte jasnou vizi, já nevidím jediný důvod, proč s tím lidi hrajou, prostě vám to zhoršuje viditelnost. Strašně moc vám to zhoršuje viditelnost. Takže trávu ve sniper modu 100% vypnout. Uh, co bych si zapl minimálně pokud, a já bych to doporučil všem, šel uh, šel hitmarks, že vidíte, kam vás enemák prostřelil, to je třeba dobrý, když hrajete nějaký tank, učíte se ho, uh, tohle to vám pomůže si zapamatovat, kam vás třeba nepřátelé jako nejčastěji probíjí, a celkem fajn věc. A HD textury, to už je čistě na výkonu vašeho zařízení. Tlumiče si zapněte, pérování tančíku je moc fajn a barvoslepý mod k tomu nemám co říct. Takže to, to by byla grafika. Controls. Uh, rozhodně, co chcete tady udělat, chcete si zapnout, pokud hrajete na tači samozřejmě, uh, auto aim na tlačítko. Chcete si zapnout auto aim na tlačítko. První věc, kterou 100% chcete, druhou věc, kterou 100% chcete, Oblast pohledu, to je tady, toto, Lookout area, oblast pohledu. <coughs> to si chcete 100% zapnout. Uh, auto-aim, v některých situacích uh, vám může auto-aim vadit. J v, jsou situace, kdy je objektivně lepší se vypnout auto-aim. Takže uh, proto určitě na tlačítko, Lookout area, uh, to je tady ta... No to není... Tady ta ploška, tady toto, tady toto vedle ikonky zprávy. Uh, to slouží k tomu, abyste si zamkli věž a podívali se kolem sebe. Extra důležitá věc, uh, pokud uh, třeba předměřujete nějaký růžek, ale potřebujete se podívat kolem sebe. a uh, Vy nemůžete se podívat, aniž byste se podívali jinam. Fur potřebu, furt potřebujete mířit na to místo. Lookout Aira vám dovolí furt koukat na to místo dělem, ale zároveň se koukat kolem sebe. Extrémně, extrémně, extrémně důležitá věc. Taky hraje bez toho spoustu lidí. Vůbec tomu nerozumím. Podle mě bez toho ta hra nejde hrát dobře. Uh, Everness, to, co se děje kolem vás, je jedna z nejdůležitějších věcí té hře, jako takový. Což je možná takový ústek uh, k nějakému budoucímu vedoucímu týdle série jako Everness. Bo prostě jak sledovat dění uh, nebo jak analyzovat dění kolem sebe. Extrémně důležitá věc co doporučuji zapnout, tak je Amobar, tady toto. Vy, když si rozkliknete panel munice, tak vám zůstane vysunutej. což je fajn, nemusíte vždycky po přebytí náboje znova rozklikát ten panel munice. Zůstane prostě rozbalený. Praktická věc, ušetří vám to kliknutí. Samozřejmě layout, to je čistě jen a pouze na vás. Možná tu padnou nějaké otázky. Já hraju, a já vám to můžu ukázat asi takhle. Já hraju palcema. Já hraju takhle pouze palcema, takže uh, to je jenom. A dost často se mě na to lidi ptají, jestli hraju palcema nebo klo. Hru palcema, uh, to je na vás, rozhodně chcete být všechny tlačítka dobře přístupný uh, A chcete se, se ideálně naučit jeden setup, aby vaše svalová paměť si pamatovala každý tlačítko. Není dobrý si to často přehazovat. Uh, chcete se ideálně fakt naučit je, nebo opravdu strávit klidně i hodiny ve výcvikovce. Nebo opravdu to um, zdokonalit do naprosto perfektního vašeho layoutu, uh, který se pak vaše prsty naučí. A uh, samozřejmě nechcete, aby se vám vstávaly miskliky. Uh, samozřejmě se někdy stávají, to je velká nevýhoda tače, ale chcete to minimalizovat. Uh, damage uh, damage dealt marker, nebo prostě to, co vám ukazuje z tušky, kolik máte nabouncováno, bla bla bla, uh, to je jedno. Na jednom účtu to mám tady, jak to vidím. No, tady to mám tady, to je fakt úplně irrelevantní. To je úplně jedno. Tak, uh, to by byly controls. Myslím si, že úplně všechny uh, všechny věci, ještě tadyhle. To nahoře ten joystick, doporučuji fixed, nikdy se moc. Fir myslím, myslím si, že First hraje s tím dynamickým, ale to je jediný člověk, který ho znám, který nehraje s tím fixním. Uh, to je asi subjektivní, doporučuji vyzkoušet, co vám vyhovuje nejvíc. Uh, auto, uh, tank autoturn, to je, že vám zatočí tank tam, kam se podíváte kamerou, moc nerozumím, asi možná pro nějaký třeba tělesně postižen, že se jim pak hraje líp, nevím, nevím, nevím. A uh, samozřejmě in, uh, inverze os, ale uh, to nás úplně nezajímá. Tak, uh, markry, a.k.a. to, to co se vám ukazuje nad vašima a nepřátelskýma tankama. Uh, já nevím, jak je ten default, ale rozhodně doporučuji zapnout si nickname, ať vidíte, uh, koho máte proti sobě, třeba... Je, ale pokus. Uh, ne, uh, jde spíš o to, že pokud třeba um, se nějak trošku orientujete uh, třeba v klanech, tak uh, na první pohled vidíte, jestli třeba hrajete proti někomu z dobrýho klanu, nebo uh, prostě nějakého dobrýho hráče, který jste už potkali. Uh, to je fajn mít zaplýt. Pokud v té hře jste nový nebo se ji stále učíte, Doporučuji si zapnout tady tu tank uh, tank icon, uh, tu ikonku tanku. Časem se naučíte, jak vypadá drtivá většina těch ikonek, uh, potom to můžete vypnout uh, a potom úplně díl uh, vy vlastně jenom podle ty ikonky poznáte, když vidíte takhle ty ikonky uh, v načítání bitvy nebo respektive v tom, v tom side panelu, když si roz, v bitvě rozklikáváte váš nebo enemy team, tak víte... Uh, aspoň zhruba, fakt uh, jenom pár tanků se plete, ale jde to celkem dobře naučit. Vidíte na první pohled podle ikonky, co to je za tank. Uh, já to mám vyplý, protože dost těch ikonek mám už naučených, ale může to být fajn věc. Reload, stoprocentně zapnout. Stoprocentně zapnout. Vidíte reload vašich spojenců. Uh, je to hodně užitečný, když uh, kdykoliv prostě to nemusím asi ani vysvětlovat, prostě vidět reload spojenců je ultra užitečný. Víte, jestli se můžete spolehnout na vašeho badíska za váma, jestli má na to, nemá nabito. A to je myslím, že celkem logický. A tak, tady máte tři jakoby, varianty, váš tým, enemy tým, a mrtvola, takže tohle to bylo samozřejmě jakoby, spojenecký tým, o čem jsem teď mluvil. Enemy tým, tam to mám úplně to stejný, kromě teda reloadu a umrtvoli, a tam mám jenom tank type, a nickname mám to tam v podstatě jenom z důvodu ať na první pohled vidím kde, kde umřel tank protože že, když je nějaký tank mrtvý tak je už úplně jedno jestli to byla hevina nebo light, ale když koukáte kolem sebe může se někdy hodit vědět kde kdo umřel a je cool aby to bylo na první pohled vidět i třeba spoza nějaký překážky protože samozřejmě tady ty markery vidíte i spoza překážky a uh, možná pro tenhle ten účel by bylo lepší si tam dát třeba ještě něco, něco prostě, ať, ať je ten text vyšší, ať to lépe pozná, ale já jsem zvyklý uh, to rád takhle. Takže uh, si to měnit nebudu, to je uh, opět v celku objektivní. Teda, no, uh, subjektivní, neobjektivní, objektivní, pardon. Uh, pak je tady možnost si ještě na alternativní nastavení. Um, můžete mít dva presety, třeba jeden pro turnaje, jeden na publiky. Reálně pro turnaje se hodí tady mít jiný věci. Například 100% chcete mít v turnajích Nik, když se koluje, kol střílet. Uh, někdy někdo koluje Nikama, někdo koluje uh, tankama. Uh, to je určitě mít dobrý, uh, ale to už si, na to už si každý přijde. Pravděpodobně sám. Tak, tady máme hud. Uh, HUD, to znamená to uživatelské prostředí v bitvě, uh, reticle, uh, tohle to je hodně, hodně subjektivní opět, uh, já jsem, nebo takhle, tady ta varianta není, není ve hře uh, úplně moc dlouho, uh, třeba dva roky, možná ani to ne, Dřív byl defaultní tady ten A-shaped, ten, ten zaměřovák ve tvaru A, večko potom přidalo i puntík a nebo křížek, klasický crosshair, s kterým já hraju. Ten crosshair mi přijde nejlepší na zaměřování weak spotu. Je to opět subjektivní, ale hraje se mi s tím nejví. Já se moc omlouvám, jsem stále ještě celkem decentně nachcípanej, ale to je teprve, myslím, první nebo druhý zakašlání za 20-minutový video, co jsem nezavřel pusu. Což je celkem úspěch. Takže to už je dobrý, už se z toho dostávám za pár dní, jsem zdravý. Takže to, to byl crosshair, uh, shot result. To je. Když vás někdo trefí, tak vidíte damage, vidíte uh, tu šipku nebo ten směr, odkud jste dostali ránu. Chcete tady mít full neboli plná. A uh, ten attack marker. Uh, já mám ten paprskový, ten ray. Ten radiální. Je to spíš asi o zvyku. Já mám ten ray, ten paprskový česky, přijde mi to lepší. A co se týče úplně všeho ostatního, tak mám zaplý. Samozřejmě minimapu. Byli tady na české scéně streameři jeden konkrétně, který, který ho nebudu jmenovat a který hrál bez minimapy s argumentem, že ji nepotřebuje. Myslím si, že tohle je opět další oslý mustek k tomu, nebo k nějakému budoucímu videjku z téhle série, jak používat minimapu. Nebo co číst z minimapu. Nebo prostě mi video o minimapy. Uh, takže minimapu 100% zapnutou, chcete mít zapnutou. Uh, vzdálenost, to, když někam zamíříte, vidíte tam, jak daleko to je extrémně důležitá věc. Uh, bez toho v podstatě nejde hrát lighty nebo Lepší hráči bez toho celkem vůbec jako nemůžou hrát žádná metka nebo cokoliv, co má dohled. Prostě všechno chcete mít zaplý. Já si myslím, že to tady opět nemusím nějak jako moc uh, do detailu vysvětlovat. Chcete mít všechno zaplý. A tady v tom Others. Uh, Tohle to je dost na vás. Uh, chcete, jestli chcete, jako žádosti do klanů, žádosti do cviček, žádosti o přátelství. Jsou tady dvě věci, které stoprocentně chcete mít. Chcete mít zaplý replaye. Každému se to někdy stalo. Zahrál epickou hru a měl vyplý replay. Chcete mít zaplý replay a je dobrý si to kontrolovat. A chcete mít, pokud jdete na touchy, mít zaplý same control mod, tady toto. Stejný režim ovládání. Pokud to nebudete mít zaplý, budete hrát, uh, nebo budete mít v matchmakingu PC hráče, prostě na myši. Nechcete, ne, ne, ne. Pokud hrajete na touchy, chcete mít same control mod. Chcete hrát pouze touch queue. Uh, ty matchmakingy jsou jiný, lidi hrajou na kompu jinak, jsou schopni vám trefovat jiný rány, protože některé rány jsou jednodušší zamířit na myši, některé rány jsou jednodušší zamířit na tači. Prostě, pokud hrajete na tači na mobilním zařízení, chcete hrát pouze proti mobilním zařízením. Je to bolest, je to bolest, je to bolest, pokud budete hrát proti pc Na druhou stranu, pokud hrajete na PC, tak je to v podstatě jedno, protože už máte tu výhodu toho ovládání. Takže tak. Uh, takže to by bylo k tomuhle tomu a myslím si, že tady už jako nic jiného nic, jinýho, nic jinýho není. Uh, všechno je už hodně, hodně na vás. Takže tak. Tyjo, uh, 21 minut, 21 minut kecání jenom o nastavení, to je myslím pěkný celkem, to jsem zvědavý, jak dlouho nám Zaberou videjka třeba na armor nebo nějaký takový jako sofistikovanější témata. Každopádně, uh, budu opravdu moc rád za feedback. Do komentářů moje hoďte feedback, uh, co si myslíte o této sérii, jestli vám to přijde jako dobrý nápad, nebo jako úplná na Vaše další nápady na další díly z tady té série a opravdu můžete se v komentářích rozepsat. Všechno čtu, pokud, pokud to nebude úplná ptákovina, tak uh, si moc rád uh, i podiskutuju právě pod tímhle tím videjkem. Takže tak. Dobrý, to by bylo všechno z tohoto videjka. Já děkuji všem, kteří jste dokoukali uh, takhle až sem, dokonce takhle dlouhý videjko. A my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Nezapomeňte čeknout ještě jednou uh, ten Xerox Vyazus Extra Blitz, nový kanál. Ještě jednou, kdo třeba skipl tu první část, sekundární backup kanál, kde budou celkem pravidelně vycházet videjka, které se nedostali na hlavní kanál. To znamená, budou tady úplně normální videa, které by byly tady na hlavním kanále, ale budou na jiném kanále. Budu moc rád za odběr, a mi pomůžete tenhle kanál boostnout uh, někam výš než z jednoho odběratele. Tak jo, díky moc a my se vidíme u dalšího videa, nebo streamu, nebo čokoliv jiného. Zatím ahoj.